Tato prezentace představuje návod na chemický pokus, který se nazývá hadi z Dichrmanu nebo také faraonovi hadi. Nejprve do třecí misky s tloučkem nasypeme 3 lžičky dusičnanu amonného. Poté přidáme 3 lžičky sacharózy. A na závěr 1 lžičku dichromanu draselného. Směs důkladně rozetřeme v třecí misce s tloučkem. Jemnou směs nasypeme na asbestovou síťku a vytvoříme kužel. Poté si vezmeme do pinzety hořčíkovou pásku a zapálíme ji o kahan. Pomocí hořčíkové pásky poté zapálíme hromádku na asbestové síťce. Reakce začne běžet a z hromádky začnou vylézat právě hadi, kterým říkáme buď Dichrmanoví hadi nebo faraonovi hadi.